Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's playe kariéry v MotoGP 18. Nacházíme se v druhé sezóně, konkrétně sezóna první v Moto3kách. Pokračujeme s novým týmem, máme za sebou premiéru v týmu Prostel GP a premiéra myslím velice solidní, dobré kvalifikační umístění i velice solidní šestá příčka v závodě. Takže máme se od čeho odrazit, odpíchnout a uvidíme, jak to půjde dále. 12. pozice v šampionátu, 34 bodíků. Tým chce, abych byl 8. alespoň. Čili od toho jsme ještě relativně daleko, schází nám nějaké ty body, ale věřím, že budeme bojovat a že bychom se tam mohli probojovat a dostat, kdo ví, možná i trošku výše. Kromě toho, že chtějí, abych byl v šampionátu aspoň 8., tak chtějí v následujícím závodě ode mě minimálně 13. místo v závodě a abych porazil oba mé týmové kolegy Kubu Confaila a Antonia Bezechyho. A vsadím se, že se nemenuje Antonio, takže se na to podíváme a je to Marco Bezechy. OK, zkusím si to zapamatovat, je to můj týmový kolega, měl bych si to pamatovat. Což bude těžká práce, je třetí v celkovém šampionátu a jezdí většinou velice, velice dobře. Takže je to šílené. Pojďme se ale podívat, jak se to vyvíjí v ostatních šampionátech, v ostatních kategoriích. V Red Bull Rookies Cupu, kdo jiný než Carlos Tatay před Adrianem Karaskem a Chan Onchu na třetím místě. Skvělé čtvrté místo Filipa Salače, je to tam ale hodně vyrovnané. Takže uvidíme, jak to zvládnou do zbytku sezóny. V MotoGP vede Marc Marquez o 5 bodů před Andreou Doviziozem. Třetí je Vale, ale ztrácí už téměř 60 bodů na vedoucí první místo. Potom Maverick Vinales, Johan Zarco, Cal Crutchlow, Danny Pedrosa, Alex Rin, Andrea Iannone a uvidíme, jestli Abaya má nějaké body. Abaya body nemá, je na průběžném 23. místě, na posledním místě Thomas Litty. V Moto2kách tam se daří nejlépe Lorenzu Baldassarimu, Francesco Bagnaia je na druhém místě, Alex Marquez třetí, Mattia Pasini čtvrtý a pátý je Miguel Oliveira. V Moto2kách žádný český ani slovenský zástupce není, takže škoda, škoda, ale možná už brzy bude. Tolik tady ostatní kategorie. Máme 2000 vývojových bodíků, nemůžeme už nic nakoupit, ale po minulém závodě jsme nakoupili dva upgrady rámu a jeden upgrade zlepšení aerodynamiky, jde penetrace na zvýšení top speedu, takže zase droboučké zlepšení pro další závod. Tím dalším závodem je velká cena Nizozemská na okruhu v Assenu, velice náročná trať, tak uvidíme, jak se nám s touto novou mašinkou bude dařit na této trati a pojďme se na to vrhnout. Zdravím vás z Assenu, kde jak můžete vidět pršelo a máme mokrou trať, alespoň pro úvodní trénink. Uvidíme, jak se to počasí bude vyvíjet ve zbytku závodního víkendu. Posledních pár závodů jsme měli suché závody, tak uvidíme, jestli přijde změna nebo ne. Ležerní pochod do naší oblasti, do našich boxů, kde už je vše připraveno na další sérii testů. Musíme zamakat co nejvíce, získat co nejvíce vývojových bodíků, ať tu mašinku trošičku zlepšíme a posuneme co nejvýše to bude možné. No a dámy a pánové, máme tady kvalifikaci a počasí se nelepší, naopak se zhoršuje. Kromě mokré trati už také i dost výrazně prší. A jsme v kvalifikaci. Naučil jsem se další novou věc, bohužel jsem na to přišel trošku smutným způsobem. Jsou tady sice tři tréninky, tak jako víceméně v F1, trénink 1, 2, 3, potom kvalifikace, ale tu motorku můžete vyvíjet pouze v tréninku číslo 1. Nechápu ten důvod, nechápu ten smysl, tím pádem téměř postrádá smysl ten trénink 2 a trénink 3, protože na trénovací jízdu můžete v jedničce, tam také sfouknete ty tréninkové jízdy. A když potom v tréninku 2 a číslo 3 je nemůžete, tak tím pádem nemá smysl, aby v té hře prostě ty tři tréninky byly. Nevím prostě proč, jak to má hra F1, že to prostě můžete ty tréninkové jízdy si rozvrhnout jak chcete. Prostě během těch tréninků můžete si něco udělat v jedničce, něco ve dvojce, něco ve trojce, prostě záleží na vás. Tak tady prostě ne, jakmile se dostanete z tréninku 1
okamžitě zmizí ten ukazatel a vůbec se k tomu nedostanete, takže nemám žádné bodíky, protože ty podmínky byly fakt blbé a zrovna testovat na té mokré trati se mi moc nechtělo, takže jsem se přesunul na další trénink s tím, že tam už bude třeba trať suchá a tam to budeme moci odjet a prásk. Bohužel nestalo se a už jsem ani vyvíjet nemohl, takže jsme v kvalifikaci, podmínky ještě těžší, obtížnější, no a uvidíme. Pojďme na trať. Nemám z toho úplně dobrý pocit, protože už sám o sobě ten asen je dost náročný a jak vidíte, lije nám jako z konve. Uvidíme, jaké se mi povede zajet nějaké ty úvodní časy. Tentokrát mě autopilot nezhodil jako v minulém závodě. Opatrně, hlavně v některých těch zatáčkách to bude pořádný průser. No uvidíme, jestli se nám počasí vylepší do závodu. Zatím to nevypadá, že by se tady v Nizozemsku počasí mělo umoudřit. Budu muset brzdit ještě dříve a opatrněji než v tom prvním tréninku. Jsem jeden z prvních na trati. Tak uvidíme, jak opatrní budou ostatní jezdci. Už tady někoho přede mnou vidím, Aaron Canet na třetím místě. Nevím, jestli už stihl něco obět, podle mě asi ne. Tady především ten první sektor je šílený. A tady je ta zatáčka, kterou nesnáším, to je... Tady v podstatě můžete slézt té motorky a tlačit ji před sebou, jak pomalu se tady jede a jak ostrá je to zatáčka. Téměř nic teda před sebe nevidím. A co teprve, kdybychom měli takhle? To by byl masakr. Nebo takto. Ale pojďme se... Ty vole! Tudy ne. Tudy vážně ne. Teďka jsem se normálně zamotal, tady je milion nějakých odboček a ještě jak tady nejde skoro vidět, tak jsem zapomněl, kudy se jede. Nějak jsem to zvládl, ale ztratil asi hromadu času. Tohle nebude reprezentativní čas samozřejmě. Budeme se muset pořádně naučit tu jízdu za těchto podmínek a hlavně budu muset příštím kole dávat větší pozor, kam jedu, protože opravdu jsem si nebyl jistý. Já myslím, že tam hnedka z kraje se jemně zatáčí doprava, že to je taková rychlá tahlá pasáž. Alespoň co si pamatuju z tréninku. Tady pozor, hnedka mi to škubalo s tou motorkou. Chtěl jsem říct s vozem, ale to jaksi není úplně pravda. Ono se to zdá jako blbost, ale ta změna toho počasí, úplně změna toho, těch barev a změna toho, jak vnímáte tu trať, to vám může orientaci pěkně zmást. Zatím oranžové sektory, což je pochopitelné, protože jsem zatím žádný čas ještě nezajel, takže samozřejmě je to zlepšení. Tady ta poslední šikana, super. A najíždíme do cíle s časem 1.58, což je první místo, protože jsem podle mě první jezdec, který zajel čas. Pojďme se teď vrátit do boxu, pojďme se vrátit pěkně do boxu, trošičku posunout ten čas, uvidíme, jak jsou na tom ostatní. My víme, že jsme tam chybovali a pojďme. Skutečně jsem byl zatím jediný. Můj týmový kolega na prvním místě, tak to je skvělé. Uvidíme, jestli se to počasí třeba nezmění. Kaito Toba ve vedení. Teď se to tam hodně míchá. Canet až pátý, Martin sedmý, Confel devátý, ale očekávám, že velice brzy se to pořádí změní. Tak, máme za sebou polovinu kvalifikace. Aaron Canet už se dostal samozřejmě ku předu. A myslím, že Martin ho bude brzo následovat. Marco Bezechy čtvrté místo. No a my pojďme na trať k dalším kvalifikačním pokusům. Blíží se konec mého kvalifikačního pokusu a nebude to nic moc, jak vidíte i 18. Tony Arbelino mi tady přesvištěl kolem, já sice jsem mu to tam ještě vrátil do té zatáčky, ale často nebude moc dobrý, 54, 55, několik sekund za časem Arona Caneta a je to poslední místo, tady to bude, po minulém skvělém kvalifikačním výsledku naopak kvalifikační propadák, protože se obávám, že tady na té vodě nedokážu do sebe moc vymáčknout více. Především ten první sektor je úplně šílený, tam nedokážu v těch pomalých zatáčkách vůbec tu motorku stočit, kam je potřeba. Tady jsem to projel samozřejmě špatně, ještě hůře než normálně. A tady přijde ten masakr, tady ostatní. No. Tady úplně ostatní krásně to projedou kolem vnitřku a prostříští tady vždycky kolem mě. Já mám vůbec problém vyjet tu zatáčku téměř krokem, ať najedu odkudkoliv do té zatáčky jakoukoliv stopou, takže tohle bude zajímavá kvalifikace. Tak co teď, mohlo by to být zlepšení, je to mé osobní zlepšení ve všech sektorech zatím. Jestli to bude zlepšení, co se týče pořadí, to uvidíme za malý moment. 29. místo, 1.52, 1.53 a je to skok na 9. příčku, 15 minut před koncem. Teď se mi povedlo docela solidní kolo.
tak uvidíme, jestli pozici uhájím, nebo jestli začnu klesat. Tady Nikola Antonelli na 14. místě vyjíždí kolem mě, já jsem ale v ostrém kole, takže mám přednost. K dalšímu zlepšení už u mě nedošlo, takže 1.53.087 je mé maximum. Kaito Toba na skvělém druhém místě, Gabriel Rodrigo pár minutek před koncem na skvělém třetím místě, tak to jsou borci, kterým zdá se mokrá trať vyhovuje. Jorge Martin až pátý nečekaně, kde máme Miňa a Bezek je bohužel tady čtvrtý. Miňo, který je v pořadí těsně nade mnou, je na místě desátém. A Etla jsem tady ani neviděl, ten je 18. Takže tohle mi vyhovuje samozřejmě. Kanet, ať si jede. A pojďme to posunout ještě kousek dále. Zatím stále 9. místo, 3. Tady se něco změnilo. Někdo tady poskočil a myslím, že to je Sasaki, který se dostal nahoru. Něco se tam změnilo, ale nestihl jsem spostřehnout, o co šlo. A je to tady. Kvalifikace ukončena, Aaron Canet získává pole position do závodu a na skvělém druhém místě Kaito Toba a Gabriel Rodrigo třetí. To není vůbec dobré, to není vůbec dobré, protože to jsou borci, kteří jsou, myslím, těsně za mnou v celkovém pořadí. No, tak uvidíme, jaké počasí nás čeká na závod, ale tohle vypadá zatím šíleně. No a dámy a pánové, jak vidíte, počasí se nemění. To je zároveň pozitivní a zároveň negativní zpráva. Negativní, protože to samozřejmě bude obtížné, ale je to možná lepší, protože kdyby tady teďka na závod z ničeho nic přestalo pršet a uschla trať, tratilo se na suchu, tak by to bylo špatné, protože celý závodní víkend se jelo na mokru, celý závodní víkend pršelo a najednou by byly úplně jiné podmínky, úplně jinak by se brzdilo, úplně jinak byste museli pracovat s tou motorkou. Takže možná je lepší, že to plus minus, ty podmínky jsou stejné, podobné. Aspoň jsem na to už trošičku zvyklý, ale nebude to snadné. Nebude to snadné, dámy a pánové. Tady je muž, který si zajistil pole position. Máme tam několik překvapivých borců v té top desítce, nebo řekněme v té top pětce, protože třeba Rodrigo a Kaito Toba, toho jsme tam úplně nečekali. Tady je Molda, pořádně promočený, myslím, že ten deštník nepomůže a stejně ho drží jenom nad sebou slečna. Ještě nějaké poslední interview, rozhovory s novináři, ale já myslím, že už můžeme vystartovat do závodu. Devátá příčka pro mě, tedy třetí řada, úplně zprava, budeme startovat. Kobayashi, velice solidní 14. místo. Potřebuji porazit oba své týmové kolegy, alespoň to je cíl, který mi dal tým. Kobayashi to asi nebude úplně velký problém, ale Bezeky to na druhou stranu ano. Je to tady, dámy a pánové. Pojďme na to. Poslední sekundy nás dělí od startu velké ceny Nizozemska v Assenu. Pojďme na to, držte palce. Chtělo by to dobrý start, červená světla svítí. A právě zasla a závod byl zahájen. Pojďme na to, budu si hlídat tu pravou stranu, tady Nikola Antonelli bude útočit. Takže jsem si pravou stranu moc nepohlídal, nicméně zkusím být odvážný do té první zatáčky. Nerozflákat se. Je to osmé místo, povyhoupil jsem se o jednu příčku, Jaume Masia je přede mnou. Vidíme, jaké tempo kdo nasadí, je tady kousek přede mnou můj týmový kolega Bezechy, který si drží páté místo, tady opatrně budu nasledovat jejich stopu. Jedu tady hodně vnitřkem, jak vidíte, skoro tady stojíme. Tady hrozí pád. Sedmá příčka po startu, dlouhých 11 kol nás čeká za těchto náročných podmínek. Moc nemůžeme asi doufat, že by se podmínky změnily, že bychom zajížděli přezouvat na suché pneumatiky. Tady rychlá pasáž, Ayumi Sasaki přede mnou. Horší to bude, až se budeme blížit přes polovinu závodu a začnou mi odcházet pneumatiky, to teprve nastane masakr na té vodě. Do té doby bych měl být co nejvýše. Šestá příčka. A tady jsem zapomněl, že se tady bude dost brzdit do té levotočivé a málem to bylo ještě dobré, protože jsem se dostal přes Rodiga, dostávám se přes něj nakonec teď. Kaito Toba, který klesl o dvě příčky, dostal se před něj můj týmový kolega, který je teď na skvělém třetím místě, což je dobré pro tým, ale špatné pro mě. A vzhledem k tomu, že motorky nejsou až tak týmový sport, tak je to spíše špatné pro mě. Teď tady dostáváme do velice rychlé pasáže, kde je několik klopených zatáček. Tady do této už se musí brzdit, tady to nemůžete prosvištět naplno. A blížíme se do cíle prvního kola. Páté místo, první kolo mi vyšlo velice dobře, tady je ta šikana.
patrně na plyn, sklopit to co nejdříve a udržet se za Kaito Tobou. Udržet se za Kaito Tobou, to bude klíčové. Kane tedy ve vedení a jestli se dívám dobře, tak Martin se dostal na druhé místo, kdo jiný než Martin. Z pátého místa během jednoho kola, během pár zatáček se vybojoval až zase na špici. Zkusím na vnitřek, to byla hloupost, ale procpu se tam nějakým způsobem. Čtvrtá příčka přede mnou Marko Bezechy, můj týmový kolega, a tady opatrně. Raději skoro krokem, jak vidíte, oni to tady projedou sice rychleji než já, ale hlavně je, když tady nespadnu. Bojuje se nám napříč celým startovním polem, ale zatím překvapivě stále bez nějakých havárií a pádu. Je za těchto podmínek, tady teďka vůbec nevidím před sebe. Tady potřebujete ve správný čas zatočit a za těchto podmínek to je docela obtížné, není to sranda, jak by se mohlo zdát. Marko Bezechy, před ním Martin a Canet, klasická dvojka na špici, ačkoliv to tak po kvalifikaci nevypadalo, tak se přesto zase skvělým výkonem v úvodu dostali tam, kam patří. Možný útok vnějškem na Marka Bezechyho, což se nepodařilo. Ideálně, když se to obejde bez nějakého kontaktu, je to přece jenom můj týmový parťák. Mám trošku náskok na Kaito Tobu. To je dobré. Pokud si udržím tempo té vedoucí trojky, tak by to bylo úžasné. Nemůžeme na to úplně spolehat. Tady ty první dvě zatáčky můžete projet naplno. Tady už ale musíte zpomalit. Ale ideálně ne příliš. Opatrně na tom výjezdu a opatrně na obrubník. A tady ta závěrečná šikana a najíždíme do nového kola. Tady málem pad. Málem jsem se tam dostal do skoku. Přes ty obrubníky. Kanec stále první. Držím tempo s týmovým kolegou, zkušenějším týmovým kolegou, a to je dobře samozřejmě. To určitě uvidí rádi, ať už nějaký můj manažer nebo kdokoliv z týmu, hlavně když se ale nerozsekáme navzájem. To asi uvidí úplně nejraději ze všeho. Tady nesmím ztratit příliš mnoho času, pojďme na ten vnitřek, pojďme pomalu, ale tak abych to dokázal, jo, jak vidíte, já tam nedokážu zatočit tolik, i když jsem měl stejně pomalu jako oni, tak nedokážu tu motorku stočit tolik. Bude to chtít zase trošičku více ještě investovat. Kaito Toba to tam špuntuje teďka trošičku a ačkoliv vede tu skupinku, tak trošku ji zpomaluje a brzdí, možná by se dalo říct. A já se zatím držím stále v těsném závěsu za Marko Bezechym. Máme podobné tempo a neujíždí mi nějak a to je dobré. Ještě v dosavadním průběhu kariéry jsem se ani jednou nedostal na bednu, ani jednou jsem neokusil tucho čampaňského na bedně, ale jsme tomu čím dál tím blíže a tento závod by mohl být tím prvním. A vypadá to, že o tu bednu budu bojovat s mým týmovým kolegou. Kuba Kornfeld na 13. místě. Trojčlenný tým, to nevím, jestli je úplně zvykem. Každopádně máme trojčlenný tým. Opatrně. Ještě dlouhatánských 7 kol nás čeká do cíle a ty pneumatiky to budou muset zvládnout. Jakoby obecně ty pneumatiky do mokrých podmínek by měly být odolnější a měly by vydržet déle než normální suché, takže tak nějak doufám ve skrytu duše, že to bude dobré. Pokusím se na útok, teďka jsem to tam poslal Bezechymu a nejsem na druhém místě, kéž bych byl na druhém místě, jsem třetí, ale to není o nic horší. A co je dokonalé, je, že na té vodě se trošku jakoby stírají ty výkonnostní rozdíly mezi motorkama a tím pádem ani Canet a Martin neodjeli nějak výrazně a nemají nějaké super rychlejší tempo. To je samozřejmě výhoda těch mokrých závodů, že jakoby ty rozdíly výkonnostní nejsou tak velké a i pokud jste ve slabším týmu trošičku, tak můžete soupeřit s těmi lepšími. Jde tam více o jezdce, jde tam více o ten výkon bezchybný, než o samotný výkon toho stroje vašeho, který máte pod sebou, a jak vidíte, nejsem daleko od Jorge Martina. Ale pro mě jednoznačně v tuto chvíli je cíl dojet v top 5
A pokud by se povedla bedna, i klidně třetí místo, tak to bude neskutečný úspěch a budu z toho mít obrovskou radost. Stejně jako celý tým určitě. Ale ty body budu muset sbírat, pokud chci splnit ty jejich cíle a nemá dojít k vyhazovu, takže budu muset podávat takovéto výkony závod co závod. Pruser. Trošku pozdní brzdění do té šikany, ale zvládl jsem to. Patrně na výjezdu, lehce obrubník, Canet první, Jorge Martin druhý a Molda třetí. I po pěti odjetých kolech Molda třetí a těsně za mnou můj týmový kolega Marco Bezechy, který se co nevidět bude chtít dostat zpět přede mě. A myslím, že brzy se vydá na steč. Mírný náskok mám, 8 desetin, jestli jsem se díval správně. To není špatné. Si zvykám pomalu na ty podmínky, na ty šílené extrémní podmínky, které nás tady v Nizozemsku potkali. Přece jenom soustu těch tréninků a kvalifikace už mám něco odjeto. Co je smutné a co je průser, je samozřejmě ten nedostatek vývojových bodů z tréninku, tím, že nešlo jakoby ty tréninkové režimy používat v druhém a třetím tréninku, takže bohužel nemám téměř žádné. O to lepší bude muset být výsledek v závodě, abych ty body získal, abych mohl opět zapracovat na motorce. Zatím tedy bez použitého flashbacku, což se asi brzo samozřejmě změní, až nám začnou odcházet pneumatiky a minimálně jeden asi padne. Ale kdo ví, třeba se podaří. Stále ještě Jorge Martina držíme jakž tak závěsu a tady průser málem pát a rozsekal jsem se tady málem, ještě jsem to jakž tak ustál. Opět jsem tam tu šikanu vzal moc ostře a to nebylo vůbec dobré. Nevím teď, kde mám Bezechyho, nevím, jaký je rozestup. Nevím, jestli jsem mu poodjel nebo ne, nestíhám se teď dívat ani na ten ukazatel, ani na tu minimapku, ale co je pozitivní, alespoň opticky se mi zdá, že trošku jsem dojel Jorge Martina, ale to se mi možná jenom zdá. A Jorge Martin je víceméně plus minus stejně ode mě, jako byl předtím, kolem té sekundy to bude, sekunda a půl už, tak jsem mu podjel, sekundu ztrácím na Jorge Martina. Tady jsem se naklopil hodně, ale nestratil jsem nějak moc rychlosti a pojďme ho dotáhnout. Tohle je, dámy a pánové, zatím životní jízda. Myslím si, že ho stahuju. Aaron Canet je v čudu, ale Jorge Martin je tady, Jorge Martin je přede mnou a dýchám už mu na záda v šestém kole z jedenácti. Jsem těsně za ním. Mu to tady na vodě nejde, v průběhu celého závodního víkendu i v trénincích, kvalifikaci, neměl úplně top čas, já nepohyboval se na špici, v závodě se v prvním kole dostal sice na druhé místo, ale vypadá to, že to jeho tempo není tak vražedné, jak většinou bývá. A že bych možná na něj mohl i mít. Moc podobných příležitostí asi mít na něj nebudu, protože na suché trati tam ten rozdíl výkonu bude znát mnohem více. Hlavně nespadnou, tady jsem zabrzdil trošku příliš, ale nakonec to vyšlo. Máme za sebou polovinu závodu, vyjíždíme do sedmého kola. Na třetím místě, na skvělém třetím místě a na dosah je teoreticky místo druhé, protože Jorge Martin se blíží, stáhl jsem jeho náskok, který měl a teďka bude pod obrovským tlakem. A tohle by mohl být můj nejlepší životní výsledek v kariéře, pokud neudělám nějakou zásadní chybu.
Jakmile se zbavíme toho prvního sektoru, který nesnáším, tak by to mohlo být dobré. Tady je drobná srážka. Možná bude mít nějakou modřinu nebo dvě, jestli jsem ho zasáhl. Ale přežili jsme to oba. Půl sekundy. Bezechy už na mě ztrácí 2 sekundy, takže mám teď lepší tempo než Bezechy. Tady se mu většinou přiblížím. Dobrý výjezd. Jak vidíte, déšť vůbec nepolevuje. Tady určitě nepřestane pršet během závodu. Vody na trati strašně moc. Už se to blíží. Pokus o útok po vnějšku. Opatrně na plyn. Už to klouže. Ono to klouže jako celý závod, teď to začíná klouzat více, protože pneumatiky se opotřebovávají. Tak jak jsme očekávali, tak ty mokré vydrží déle, takže nepřichází to tady tak brzy. Ten problém s pneumatikama jako na jiných závodech jsme měli tu zkušenost. Tady jsem to riskl projet trošku rychleji a málem se to nevydařilo, málem se to vymstilo, teďka opatrně, tady si najíždím více zvnějšku do té šikany, což by mohl být problém při tom překlápění a trošku to tam se mnou škublo, ale ustál jsem to, 1.52.7, mé kolo, 0,4 za Jorge Martinem. Tři kola do cíle. A ťukám mu na vrátka. Držte palce. Teďka se mi ty vole... To snad není možné. Tak jsem rád, že ve hře ten flashback je, protože nebýt tam vůbec žádný flashback, tak budu totálně nasraný. Já jsem nejel do té zatáčky, mě se sekla hra a najednou se dívám a jsem na zemi. To je prostě masakr. Můžeme se možná... Ty vole, no okej, na replay se podívat nemůžeme. Protože to se začíná od startu závodu. A flashback půjde použít, takže můžeme se podívat na flashback. A nevím, jestli to tady půjde vidět, ale prostě... normálně jsem jel a tady v tom nájezdu do té zatáčky najednou se hra sekla a prask. Svalilo mě to na zem. Nevím, jestli to půjde vidět v tom videu, já si myslím, že asi ano. Každopádně první flashback bohužel využít, zatím jsme jeli dost dobře a přijdeme zbytečně o body, ale co se dá dělat, tak tohle je první použitý flashback v tomto závodě, čekal jsem, že ho teda použiju dříve, vzhledem těm podmínkám. Vidíte, tahle zatačka se dá projet jako v pohodě, víceméně. Ale flaklo to tam se mnou, protože... patrně na ten výjezd. Co Bezechy? Bezechy za mnou, ale ne těsně za mnou. Martin poodjel, bohužel už je to přes sekundu. Ale mám ještě 3 kola na to s tím něco provést. A mám tě, maximální soustředění, už to začíná smykovat mnohem více, opatrně na ten plyn, Moldo, co děláš? Okamžitě po tom, co jsem Martina stáhl, tak jsem to zase zkazil, ale čas máme a máme solidní tempo, takže vím, že když pojedu dobře, tak mám na toho stáhnout a dostat se k němu zase. A to velice rychle, zvlášť v některých sektorech mi to tam sedí lépe než jemu. A najíždíme na cílovou rovinku nějakou půl sekundu za Jorge Martinem na 3. fleku. Bezech už ztrácí více, tak to je úžasné, dámy a pánové. Tohle by mohl být skvělý finish. A první bedna v kariéře, ale nepředbíhejme, stát se může ještě všechno. Jorge Martin je... špičkový jezdec a předvádí to v průběhu celé sezóny. A budu muset ze sebe vymáčknout absolutní maximum, abych měl šanci se s ním porvat o ten druhý flek, ale to by bylo něco neskutečného. Samozřejmě nejenom skvělý pocit, ale také obrovská porce bodu, která by nám výrazně pomohla. Aaron Canet už ujel, ten už má na Martina tak
3-4 sekundy možná, těžko říct, ale každopádně je podle mě nedostižitelný v tuto chvíli. Ani nedu tam. Maximální soustředění. Já věřím, že to oceníte, když občas zavřu klapačku a můžete se soustředit na ty motory a neposlouchat mé blbé keci. Útok na vnějšek, a pokusím se mu to tam zavřít. Má teď lepší výjezd. Ou! Patrně. Tohle je obrovská bitva. Tohle bude ještě šílený závěr. Pojďme si tam najet zvnějšku, přibrzdit tak akorát. Předposlední kolo je tady, brzdím. Tak. Myslím si, že i přes to špatné počasí si to diváci musí užít, teda pokud něco na tu trať vidí. Na té trati vidí, za těchto podmínek. Posledních pár kilometrů nás dělí od cíle a Jorge Martin stále na druhém místě přede mnou. Pneumatiky drží mnohem lépe, než jsem čekal. Zatím to není vůbec špatné, takže musím si toho užít. V tomhle ohledu jsou ty mokré závody lepší, protože přece jenom ty mokré pneumatiky do mokrých podmínek vydrží něco málo více. A vzhledem k tomu, že ta trať samozřejmě není tak teplá, tak se ani tolik neníčí a nezahřívají a vydrží prostě déle. Tady v tomhle sektoru jsem se většinou přibližoval, teďka jsem to neprojel úplně ideálně, ale přesto jsem zase těsně za ním. Ne, a Bastian Inni tam bojuje o 12. místo. S Chaumem Asiou, jestli jsem se díval dobře. Pojďme. Výrazné zpomalení Jorge Martina. Tady je lepší stopou a opět útok po vnějšku jako v minulém kole. Tentokrát Martin úspěšnější. Tady musím dávat pozor na ten plyn. Motorka divoká. A budeme najíždět do posledního kola. Dámy a pánové, posledních pár metříků nás dělí od cílové čáry. Tady jsem si to projel teďka úplně jinou stopou než předtím a pokusím se toho využít. No a je tady poslední kolo, tohle bude obrovská bitva, do té šikany najíždíme téměř bok po boku. Bok po boku víceméně. A rozsekal jsem se. Druhý flashback už máme k dispozici pouze jeden. A no, tady to budu muset zvrátit trošku více, protože tady to by byl úplný konec. Je to škoda, že k tomu došlo. Byl jsem trošku moc hladový, trošku naivní. Měl jsem si počkat a být vůbec rád, že jsem takto těsně za ním, ale teď jsem se nepřeklopil dobře a to není vůbec dobré. Tady mi teďka Martin ujede v té rychlé pasáži, nicméně budu brzy u něj. Mám na to. Tempo tady v Assenu v průběhu celého závodního víkendu bylo velice dobré, mašina mě poslouchala a fungovala dobře. Až na pár zatáček, kde se necítím úplně dobře, se mi tady jelo nad očekávání dobře. Jsem těsně za ním. V posledním kole velké ceny Nizozemska bojujeme o druhé místo, dámy a pánové, držte palce, zbývají nám poslední metry. Už se nemusím strachovat, protože Marco Bezzecchi, můj týmový kolega, je dost daleko za mnou, 3 sekundy ztrácí. Což je skvělé, protože tím splním i ten cíl týmu, porazit oba týmové kolegy. V minulém závodě se mi to nepodařilo, Bezzecchi byl lepší než já, tentokrát bych to měl být já, pokud to neposeru, tady jsem měl moc povnitřku, ale stále jsem těsně za Jorge Martinem. Ještě nic není dořešeno, ještě není dobojováno a pokusím se na vnitřek. Útok se povedl a jsem na druhém místě. Jorge Martin mi dýchá na záda a tady teďka jsem měl jet více vnitřkem. Zpomalím. Opatrně na ten výjezd, škube to tam se mnou. Pojď. Výjezd mimo trať.
Jsme v posledních závěrečných metrech této velké ceny. Jorge Martin má teď větší rychlost a zdá se, že bude útočit. Uvidíme, jak to kdo projede. Bude tam ta poslední šikana. Tady musím brzdit. Ale mohl bych to zvládnout, dámy a pánové. Dostal jsem se v posledním kole na druhé místo před Jorge Martina, tak konečně ten útok vyšel. Teď to nesmím posrat v té poslední šikaně. Raději opatrně, protože tady je těsně za námi, před námi cíl. Šachovicová vlajka, vlajka, Aaron Canet vítězí a yes! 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 Druhé místo, tak to je úžasné, dámy a pánové, poprvé se dostáváme v kariéře na bednu a je to skvělá druhá příčka. Tak to byl neskutečný závod, jsem spocený až na prdeli. Bohužel jsme využili flashback, takže přijdeme o nějaké body, ale to mě teď vůbec neštve, protože neuvěřitelný závod, skvělá bitva s Bezechem a s Jorge Martinem. A čeká nás poprvé pohled na oslavné pódium, na oslavy na pódium. Aaron Canet tedy suverénně zvítězil, ale za těch rovnocenných podmínek na té mokré trati, kdy se trošku stíly ty výkonnostní rozdíly, se nám povedlo vybojovat krásné druhé místo a tohle je suverénně nejlepší výsledek mé dosavadní kariéry. Yes! A tady je pohled na celkové pořadí. Aaron Canet si upevnil vedení šampionátu 181 bodů před Jorge Martinem, který je druhý, přišel o bodíky, takže jsem pomohl tím nepřímo Canetovi. Marco Bezech je třetí příčka, Lorenzo Dalla Porta se povyhoupl na páté místo před Di Gianantonia, 77-76 respektive. Gabriel Rodrigo i Andrea Miño stále přede mnou. A tady je to moc pěkný pohled, protože jsem se tímto skvělým výsledkem povyhoupl na desátou příčku. 54 bodů, Miño a Rodrigo o jeden jediný bodík přede mnou. A poutekl jsem Ayumi Sasakimu a jsem v top 10. Jsem v top 10, dámy a pánové, nakoukl jsem do top desítky a budu se tam chtít udržet zuby nechty za každou cenu. Co se týče Kubajze, tak má 8 bodů, stejně jako Ramirez a Norodin a dělí se tedy o to 18. až 20. místo. No a Atiratu Vapat a Jurčenko, naši oblíbenci, bohužel zatím stále bez bodů, tak uvidíme, doufejme, že se jednou na ty body dostanou a mělo by nás čekat podium, mělo by nás čekat podium, pojďme na to, ještě nás čekají bodíky. Splnili jsme všechny tři cíle týmu, splnili jsme kvalifikační umístění, umístění v závodu, zlepšuje se nám také schopnost jezdecká našeho jezdce a jsme skoro u levelu 53 u většiny a u toho náklonu už jsme na 53 a blížíme se také na pozici týmové jedničky, postupně tím, jak plníme ty cíle týmu, tak jsou s námi spokojení. 1500 bodů reputace, respektive 1500 nových odběratelů v úvozovkách, pouze 5000 vývojových bodíků, to je smutné. Na to, že v minulém závodě jsem skončil hůře na 6. místě a měl jsem jich mnohem více. Co se dá dělat? Nedá se svítit, ale aspoň těch 5000 bodíků plus 2000, které máme, to je myslím fajn. No a tady oslavy. Tady oslavy. Sice nám prší, ale samozřejmě, jak vidíte, všichni v týmu spokojení. Díky, borci. Připravili jste mi skvělou mašinu. No a na pódium jsme se nedostali, na pódium jsme se bohužel nedostali, nevím, jestli to je jenom pro MotoGP, já jsem slyšel nebo viděl snad i v nějakých videích, že tam normálně pódium je nějaké oslavy a tady, ačkoliv jsme skončili na druhém místě, tak pouze pod pódiem, drobné oslavy s týmem, ale i to je samozřejmě potěšující a uvidíme. Tým povzbuzen tímto výkonem mi zvedl cíle na další závod a chtějí 12. respektive 10. místo a stále tu 8. příčku v šampionátu, stále tam nejsem, jsem 10. Ale blížíme se a doufejme, že se to podaří. Co se týče vývoje vozu, máme 7000 a vy určitě víte, kam to fouknu. Fouknu to opět do toho naklonu motorky, to je pro mě klíčová věc, věc, do které investuju maximum, co to půjde. Zbývá nám 1500, což znamená, že další upgrady na další závod nebudou. No a pomaličku polohočku se nám blíží velká cena České republiky, teďka nás čeká Německo, Sachsenring. Také solidní trať, mám ji docela rád a uvidíme. A potom už Brno, Automotodrom Brno a Grand Prix České republiky. Monster Energy Grand Prix České republiky. No dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Já vám strašně moc děkuji za pozornost. Díky za všechny vaše lajky. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam ten like a budu vám moc a moc děčný.
pokud je tady mezi námi nějaký nový odběratel, který se rozhodl přidat si mě do odběru, tak moc a moc mu děkuji. Vážím si každého jednoho z vás a pokračuje. Pokračuje naše cesta vzhůru napříč sériemi v motocyklovém šampionátu a zatím máme sezónu číslo 2 rozjetou velice dobře v týmu Prustel GP, zatím 10. místo a 54 bodíků na našem kontě. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a brzy zase u dalšího dílu naviděnou, naslyšenou.